lidi. Olej tam. Tam vecím to všechno. Ale. Ale co to? Jedná vysílačka. Tam mě ne. No tam jedna hlupča dvou, vole. Usta pozor! Pane věřiteli, když jsou připravený kouklickový soutěží. Doufám, že do směrnice máte souhlas, máme nejde, takže podle směrnice kouklickový doufám, žádný nebudou. Postup do okresního kola je podle času celého okresu, takže když se přijde k okresu, která je 19. Stavíme u klubu. Poberte se potom tady. Karel Míra do traktoru. Venca říkal, že si veme kamny dolů a jede. Je prýmá sucho pod jazykem, tak musíme jít. Co jsi asi tady viděli bajku? Obrž je tady.
stejně. Byli utopení. A proč to oni? Výsledkům oficiálně se měl odnovíte. Po prvním kole Budyně A 34,4, Písty 52, Břežany 52 a Budyně B 30,8. V druhém kole Budyně A 35, Písty nešly, Břežany 38,5 a Budyně B 37. Takže pořadí je Budyně B, Budyně A, Břežany a Písty. A večera jde AB. Oni už prej, je to přehnaný, to Budyň 1, Budyň 2, tak prej radši. Děláme z nich C-čko. A se mi nelíbí, že jsou furt B-čka, nebo C-čka. No, takže dá se předpokládat podle těch časů asi tak, že do té okresní budou postupovat doby Brusa Budyňský. A možná... Tak může dojít do Maxima Budyň. Určitě, ne. Možná, určitě. Ty Břežany. Jo, těch 38 let, že to okresí. Nevím, nemůžu vám to slibovat. Tam už je to s tou překážkou zase. No, tam bude štafeta, jo. Postupovali jsme, měli jsme 42,5. Postupovali jsme. Záleží, jaký budou časy. No jasně, jaký budou časy. Pro prvního tady mají městský úřad, jo, nebo trošku oni nemůžou tu Bčku. Pojď tu maminka do Pěťa, nebo jsou. Ocenění. Ještě tam někdo. Jsou bezletilí. Jsou bezletilí. Krásně jste hezky. Tady máte něco sladkého a tady něco sladkého. Tady něco sladkého, vrátce. Tady dáte mamice do pečiva. No jasně, abych nevěřil. Začněte to kuci. Doufám na Budyňským poháru 28. nebo kdy srpna. 22. 22. srpna je, že se uvidíme znova. Chce to trénovat trošku, aby hlavně Budyňský, který pořád ten pohár, aby zůstal doma. No, ještě jednou, aby doma zůstal. Máte na to tři družstva, tak musí zůstat doma. Mě se mohli trhnout. Dobře, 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 dob